Dobrý den, vítám vás u další epizody podcastu Právní kontroverze. Dnešním hostem je pan profesor Handrlica a dnešním naším tématem bude kosmické právo. Vítejte, pane profesore. Děkuji za pozvání. Tak, začneme rovnou tím, že se podíváme na zásadní otázku, která nějakým způsobem rámuje vůbec otázku kosmického práva v současnosti. Vidíme takovou tendenci, že vesmír se proměňuje z domény států na prostor, kde hrají čím dál tím větší roli velké soukromé společnosti. To znamená, dříve to byly vlády, které ovládaly každý aspekt kosmického výzkumu. Dneska máme ale situaci, kdy firmy jako SpaceX nebo Blue Origin posouvají hranice rychleji, než zákonodárci stíhají reagovat. Jak se s tím vyrovnává právo? Je to velice aktuální otázka a ta situace je ještě mnohem elaborovanější. Jednak samozřejmě máte pravdu, že v minulosti existoval ten monopol státu na činnosti v kosmickém prostoru, ale je potřeba říct, že existoval monopol vlastně velkých ekonomicky silných států. V současnosti už i menší státy jsou aktivní v této oblasti a nejenom velké firmy, ale i startupy, inovátoři, celá řada firm, které nejsou velké, díky tomu technologickému rozvoji, zejména díky posunu směrem k malým satelitům a takzvaným nanosatelitům, které jsou mnohem levnější, na vývoj, na provoz, vlastně se dostávají do sféry toho kosmického průmyslu. Na to je navázána celá řada firem nebo celá řada entit, které dodávají díly, dodávají materiál do tohoto kosmického průmyslu. To znamená, vytváří se nám tady celý nový robustní systém, který nebude omezen na ty velké firmy, které samozřejmě jsou mediálně nejznámější, že provozují takové věci, jak je kosmický turismus a tak dále, ale je tady celá řada jako malých firm nebo menších firm, které třeba pomocí malých satelitů chtějí provozovat internet věcí, kosmickou farmacii a celou řadu dalších aspektů. S tím souvisí samozřejmě to právo. To, že technologie předbíhá právo, je věc, která není nová. Jo, protože technologie předběhla právo už na konci 19. století, když začala se rozvíjet železnice. Už tehdy železniční technologie byla vlastně krok před právem. Že jo? Teprve následně byly přijaty první železniční zákony. V tom kosmickém právu je situace taková, že ten monopol státu reflektovala situace, že mezinárodní úmluvy vlastně upravovaly vztahy států vzájemně. No, to znamená, činnosti v kosmickém prostoru byly tradičně od 60. let upravovány instrumenty mezinárodního práva veřejného, to znamená instrumenty, které zakládaly práva a povinnosti států vzájemně. Dnes vlastně nárůstem těch soukromých činností, komerčních činností, je potřeba, aby tento fenomén byl reflektovaný v vnitrostátní legislativě, to znamená v právních úpravách, které upravují vztah mezi státem a soukromými subjekty. A v posledních 2 desetiletích v Evropě vidíme obrovský boom těch národních legislativ. Národní legislativu, zákony, mluvíme o kosmických zákonech, přijali státy, jako je Francie. V roce 2019 přijal novou právní úpravu Portugalsko, které chce připravit vlastní spaceport na Azorských ostrovech. Tak malý stát, jak je Lucembursko, přijalo vlastní úpravu v roce 2020, Slovinsko v roce 2021, Kypr, který zřejmě taky se pohrává s myšlenkou zřízení spaceportu a teda potřebuje upravit ty právní vztahy mezi státem a komerčními subjekty, přijal vlastní právní úpravu v roce 2023 a k 1. únoru tohoto roku nabyla právní účinností nová úprava taky na Slovensku. Česká republika zatím takovou úpravu nemá, stejně jako Německo nebo Itálie, ale jeví se jako nutné, aby ji přijala. To znamená, máme tady obrovský boom kosmického práva, ale nikoli již práva mezinárodního, ale vlastně práva vnitrostátního. Ten boom není omezen na Evropu, protože Spojené arabské emiráty taky přijali vlastní národní úpravy a v roce 2024 taky Brazílie. To znamená, žijeme opravdu ve velice unikátní, specifické době, kdy celá řada států přijímá ty národní úpravy, které budou upravovat ten vztah ke komerčním subjektům, startupům, inovátorům v kosmické oblasti. A je to opravdu jako velice unikátní doba a unikátní proměna práva, které reaguje na tyto technologické výzvy.
To znamená, pokud se ta právní úprava přesouvá z toho mezistátního režimu do toho národního režimu, co to znamená pro kosmický výzkum a vůbec pro celý ten diskurs nebo způsob chápání toho, jak přistupujeme k vesmíru? Znamená to, že stát musí jednak reflektovat to, co ty soukromé společnosti v budoucnu chtějí dělat, ale taky je třeba podporovat v tom. To znamená, ty jednotlivé právní úpravy jednak samozřejmě musí upravit povolovací režimy, musí upravit odpovědnost za případné škody, ale musí taky vlastně vytvořit nástroje pro případnou podporu výzkumu, vývoje, nejenom státního výzkumu, ale třeba výzkumu univerzitního, protože my v celé řadě těch oblastí jsme teprve na začátku. Ten průmysl je vlastně ve stadiu jakéhosi dětství, velice podobně jako v 60. 50. letech minulého století byl jaderný průmysl. To znamená, celá řada těch států vlastně přijímá zvláštní ústavy, kterým chce podpořit vývoj, výzkum v této oblasti. Dalšími věcmi, a to se zřejmě dostaneme ještě během té naší diskuze, jsou projekty třeba kolonizace, vytváření vlastně lidských bází na německých objektech, projekty space miningu, to znamená těžby nerostů, velice aktuální téma, ale to jsou projekty, které jsou spíše jakoby věci vzdálenější budoucnosti. My v současnosti jsme vlastně v tom období, kdy potřebujeme vytvořit právní úpravu, transparentní právní úpravu pro provoz zejména těch menších satelitů, tak, aby ty potenciální provozovatelé měli transparentní, předvídatelnou právní úpravu. Věděli prostě, co je v té konkrétní jurisdikci čeká, jaký bude jejich povolovací režim, a v jakém režimu vlastně se bude odehrávat i jejich odpovědnost za případné škody. Pojďme si teda toto vztáhnout ke konkrétnímu případu a představíme si hypotetický scénář, kdy Česká republika tedy vypustí vlastní satelit a ten satelit koliduje s nějakým jiným komerčním satelitem a ten satelit spadne a způsobí škodu. Co následuje? Tohle to je vlastně už od 70. let upraveno v mezinárodní úmluvě, jmenuje se úmluva o mezinárodní odpovědnosti za škody způsobené kosmickými objekty. Byla přijata v roce 72 a ta skutečnost, že byla přijata v roce 72, vlastně reflektuje ten tehdejší stav věcí. Ta úmluva funguje na báze mezinárodní odpovědnosti, to znamená státy jsou si vzájemně odpovědné za škody. Ta případná odpovědnost je pak řešena diplomatickou cestou, ta úmluva má vlastně ustanovení, které obsahují pravidla pro řešení těchto věcí. Jinými slovy to znamená, že stát, který který povolí vypouštění kosmického objektu ze svého území, nese podle mezinárodního práva i odpovědnost za škody. Stát je nese. A ta komercionalizace, vstup soukromých subjektů představuje obrovskou výzvu pro tento koncept, protože jako náhle nám přijde teda na území státu soukromý subjekt, který chce jako vypouštět, provozovat tyto objekty, tak podle současného mezinárodního práva stát odpovídá za škody. To je právě jedním z hlavních důvodů, proč státy začaly přijímat ty vnitrostátní úpravy, kterým jednak na prvním místě chtějí vlastně založit regresní právo státu vůči soukromé osobě, to znamená v případě, že jiný stát po nich bude vymáhat kompenzaci škod, tak tím vnitrostátním právním řádem chtějí tyto státy vlastně se domoci pak náhrady od toho soukromého subjektu, protože jinak by museli hradit ze státního rozpočtu, ale současně ve vztahu k celému tomu průmyslu a k potenciálním poškozením zakládají ty jednotlivé právní úpravy taky pravidla pojištění. To znamená, dneska většina těch existujících právních řádů, nebo všechny vlastně ty existující právní řády, požadují po soukromém komerčním provozovateli, aby k žádosti o povolení kosmické činnosti doložil existující smlouvu o pojištění. Ty výše toho pojištění se pohybují dneska kolem 60 milionů eur
To je velká částka, která je vlastně výzvou pro pojistný průmysl. A právě vytvoření vlastně této právní úpravy je důležité proto, aby ty soukromé komerční subjekty byly ochotní nebo byli připraveni z toho konkrétního státu tyto činnosti provozovat. Protože pro ten komerční subjekt je mnohem lepší, jednodušší, když je ta úprava transparentní, než když ta transparentní úprava absentuje. U nás v současnosti nemáme tuhletu úpravu, stejně jako třeba v Německu nebo v Itálii, a je potřeba říct, že třeba Itálie už v parlamentu má návrh zákona, který dokonce obsahuje mnohem vyšší pojistný limit, a to je 100 milionů eur. Předpokládá se, že ta italská úprava nabude účinnosti v druhé polovině tohoto roku. A Česká republika, pokud by chtěla být více aktivně a chcela by třeba přilákat ty startupy, investory, podnikatele, tak bude muset taky přijmout právní úpravu v této oblasti velice rychle, aby vlastně dodržela krok s ostatními evropskými státy. Z toho, co nám tady říkáte, vychází, že dochází k opravdu jako zásadním paradigmatickým proměnám v vnímání vesmíru, kosmického prostoru a podobně. Dlouho se operovalo s konceptem společného dědictví lidstva, který nějakým způsobem známe, že z toho, jak přemýšlíme o Antarktidě nebo o hlubokém moři. Může ale ten koncept toho společného dědictví lidstva vůbec fungovat pro kosmický prostor na základě toho, co se v posledních 10-20 letech děje? Ten koncept společného dědictví lidstva je založen v prvním článku takzvané Kozmické úmluvy. Smlouvy o zásadách činnosti státu při výzkumu a využívání kosmického prostoru. To je úmluva, která je uzavřená, je platná, je závazná pro celou řadu států, a to znamená, ten koncept je jako základním principem, na kterém bychom měli i nadále stavět. Jo? Teďko je otázka, jakým způsobem ten koncept bude dále kreován. Jo? On v současnosti je vlastně kreován dalšími pokusy, třeba v oblasti té vesmírné těžby nebo kosmické těžby, jo? Což je velice aktuální téma. Bude určitě kreován ve vztahu k dalším postupům, co se týče jakoby lidských základen. Tam bude potřeba přijmout nějaké konkrétní pravidla, ale domnívám se, že ten základní koncept, že je to společné dědictví lidstva, který je vlastně velice jako obecný, zůstane zachován. A v současnosti většina států vlastně buduje na tomto konceptu. Má to něco souvislosti i vlastně s tím konceptem neapropriace, kdy vlastně kosmická úmluva jasně výslovně říká, že nebeská tělesa nemohou být předmětem okupace, žádný stát nemůže si nárokovat suverenitu, a v rámci vlastně tohoto velice specifického režimu je záhodno hledat možnosti jeho mírového využívání. Velkým tématem samozřejmě jsou, a je to i mediálně vděčné téma, jsou miliardáři a jejich aktivity ve vesmírném prostoru. Na jednu stranu teda je potřeba, aby vznikla řada právních úprav, které nějakým způsobem regulují jejich chování. Na druhou stranu, ale jak zajistit, aby tyto soukromé společnosti dodržovaly ty právní normy, pokud chybí nějaké tradiční kontrolní mechanismy? Máte pocit, že by třeba mohly vzniknout nějaká jako společná správa vesmíru pod vedením OSN, nebo jak by se tyto věci měly řešit? Ty právní úpravy, které jsou postupně přijímány, respektive celý ten koncept mezinárodního práva, který dnes je, tak z hlediska správy, vy jste se zeptal na správu vesmíru, funguje v režimu, který odborně my nazýváme správa bez impéria. To znamená, sice jako státy se na bázi mezinárodního práva na něčem domluvili, ale to vymáhání ponechávají na orgánech jednotlivých států. Proto ve všech vlastně těch právních předpisech, které byly přijaty, je stanoven příslušný orgán, který vydává povolení, a současně jsou stanoveny mechanismy dohledu. To, co vy tematizujete, to znamená ty velké společnosti, to je jenom taková špička ledovce. Většina ty reálné činnosti se bude odehrávat pořád takovým způsobem, že bude kontrolovatelný ze země. Vedle toho, to znamená většina těch právních, nebo všechny ty právní předpisy,
obsahují ustanovení o jakoby dohledu, vymáhání těch podmínek, které byly uloženy v licenci, sankční mechanismus. Jo? My jsme jakoby dostáváme se do nové, vlastně úplně nové oblasti, kdy budeme trestat činy nebo trestat protiprávní jednání, které se uskutečnily v kosmickém prostoru nebo v souvislosti s kosmickým prostorem. Budeme je trestat podle vnitrostátních právních předpisů. Pak jsou tam samozřejmě mechanismy odnětí licence, jo, nebo terminace licence, nebo změní licence. Další věc je, kterou jste ale správně tematizovali, vlastně kontrola toho, co se děje. Tady je potřeba říct, že třeba Evropská unie již v současnosti pracuje směrem k vlastní satelitní síti, která má kapacitu i kontrolovat vlastně ty činnosti v kosmu. Jo? To znamená, do budoucna určitě si můžeme představit, že minimálně v rámci Evropské unie a Evropská unie v tomto ohledu chce dosáhnout takzvané kosmické autonomie, to znamená být nezávislý na jiných velkých hráčích, tak v budoucím desetiletí určitě budou zde i nástroje, jakým způsobem velice efektivně monitorovat unijními prostředky, unijními satelity ty činnosti v samotném kosmickém prostoru. Už jste naznačil, že velké téma je těžba vesmírných surovin a jestli se tedy nepletu, tak Spojené státy a několik dalších zemí schválily legislativu, která umožňuje právě těžbu asteroidů. Nenaráží to poněkud na ty principy nepřivlastňování vesmíru? Nejenom Spojené státy, ale i 3 další státy, a to Japonsko, Spojené arabské emiráty a Lucembursko. S tím, že vlastně tyto státy reagují na ty potřeby a trošičku i v případě toho Lucemburska jakoby chtějí nalákat ty soukromé investory do své jurisdikce a vlastně umožnit jim potenciálně získat to povolení. A teďko, ten princip neapropriace je zakotven konkrétně v článku 2 Kosmické úmluvy a opět musíme ten článek chápat v kontextu doby. Protože ta úmluva byla přijata na konci 60. let, kdy to téma nebylo ještě předmětem diskuze. Jo? To znamená, my musíme se vždycky zeptat, jakým způsobem interpretovat ustanovení ve vztahu k dnešku. Jo? Celá řada států, nebo všechny ty státy, které popřijímaly ty národní úpravy, jsou toho názoru, že ta těžba není v konfliktu s tím principem neapropriace, protože ten princip neapropriace se vztahuje toliko k suverenitě nad nebeskými tělesy, okupace nebeských těles, ne co se týče těžby suroviny. A Spojené státy americké v tomto jsou takový vlastně pionýr a vedou takovou celosvětovou agendu, která se jmenuje Artemis Accords. To je soubor vlastně nezávazných ujednání. Ty Artemis Accords, což jsou vlastně smlouvy s celou řadu zemí, myslím, že dneska je přes 50 zemí zapojených do těch Artemis Accords, tak výslovně říkají, že ten space mining, těžba, není v konfliktu s principem apropriace. To znamená, státy jakoby paralelně vlastně k té kosmické úmluvě, která je závazným pramenem mezinárodního práva veřejného, se domlouvají, ale ne v režimu závazných mezinárodních úmluv, ale v nějakém režimu nezávazném a vlastně budují paralelní právní rámec, kterým jako otevírá tu cestu. Jo? Je potřeba ale říct, že tam je celá řada závažných otázek, které doposud jako nebyly zodpovězeny. Ku příkladu, jakým způsobem se pak budou jakoby dělit ty nerosty vytěžené, koho se stanou vlastníci. Ty otázky ještě v současnosti nejsou zcela zodpovězeny, ale ta cesta je jasná. Ta cesta je už dneska podle mě nalinkovaná a to, že v rámci těch Artemis Accords bude vytvořen právní režim, který bude umožňovat tu těžbu a lze předpokládat, celá řada jiných států přijme vlastní právní úpravu, která opět bude předpokládat vydávání povolení k těžbě nerostů na nebeských tělesách a tak dále a tak dále.
Žijeme dnes v době, kdy slovo válka se skloňuje na všech úrovních. Lze hovořit také o tom, že se militarizuje vesmír. Mezinárodní právo zakazuje umísťování zbraní hromadného ničení do vesmíru, ale co jiné formy vojenského využití? To je velice aktuální otázka, že jo, ve vztahu třeba k současnému konfliktu na Ukrajině, že jo, kde vlastně celá řada těch pozemských terestriálních činností se odehrává díky, že jo, informací, které pocházejí ze satelitní sítě. Problémem je, když pak tu satelitní síť provozuje samozřejmě soukromá korporace, že, která pak může do toho tématu nějakým způsobem zasáhnout nebo do té věci zasáhnout. Alternativou je budování těch celoevropských systémů, že, které by mohly v rámci ty unijní autonomie tohleto suplovat nebo být konkurencí. Je potřeba si říct, že snahou mezinárodního společenství státu je i nadále zachovat vesmír pro mírové využití. Minimalizovat militarizaci vesmíru, militarizovat třeba zejména teda jadernou militarizaci vesmíru. Jo, to je určitě věc, na které je, nebo měla by být shoda mezi státy. A další vývoj by měl jít touto cestou, touto oblastí. Je to zajímavé říct této diskuzi, protože ta diskuze by měla být malinko i otevřít nějaké další obzory. Před několika lety, myslím, že před 2 lety vyšla velice zajímavá knížka durhamského profesora Michaela Bollendera, který se dlouhodobě zajímá právními aspekty setkání s mimozemskými civilizacemi. Což je téma, které se nám může zdát jako velice jako sci-fi téma, jako téma, které možná ani nepatří na první pohled do právní oblasti, ale Bollander tam říká, je velká pravděpodobnost, že se lidstvo setká s mimozemskou civilizací a z největší pravděpodobností to setkání nebude přátelské. Jo? Je naivní se spoléhat na to, že pokud se jednou při výzkumu kozmu setkáme s jinou civilizací, takže to setkání bude mírové. Bollander tam vlastně tematizuje něco, co doposud tematizováno vůbec nebylo a co opět má kapacitu změnit to paradigma. Jestli bylo moudré demilitarizovat vesmír, protože teoreticky někdy v budoucnu se může právě vesmír stát místem konfliktu, ale ne konfliktu mezi státy, ale konfliktu s někým jiným. Ale to je odbočka, která nechci, aby vyzněla velice jakoby mimoprávně nebo sci-fi, ale je to téma, které už je dneska debatováno a možná, že se s ním i setkáme v průběhu dalších desetiletí. Tak to je samozřejmě velice, velice zajímavé téma. Doufám, že zůstane sci-fi. Nahrál jste mi trochu v té mojí další otázce, protože lidstvo se nějakým způsobem dlouhodobě chystá kolonizovat vesmír nebo ty planety kolem a v poslední době slýcháme od Elona Muska, že chce odejít třeba na Mars, kolonizovat Mars a podobně. A teď je teda jako jedna otázka, to už jsme probrali, nějaký odchod teda na jinou planetu, ale co tam? Kdo tam bude psát zákon? Budou to psát soukromé společnosti, bude to psát lidstvo, jak to bude? Lidská civilizace má velkou zkušenost, historickou zkušenost se soukromými společnostmi, které si vytváří právní normy. Britská, nizozemská kolonizace přece byla založena na tom, že soukromé společnosti si ovládaly celá teritoria, psali si velké. To znamená, nebylo by to nic nové. Jo? Bylo by to jenom v jiném prostředí, ale nic nového by to nebylo. Ten projekt Elona Muska o kolonizaci Marsu není jediný. Jo? Je tady projekt třeba Moon Village, který je vlastně pod gescí Evropské kosmické agentury, což není unijní agentura, ale vlastně mezinárodní agentura. To znamená, těch projektů kolonizace je více. Oni jsou úzce spjati s tím záměrem na space mining, s vesmírnou těžbou, jo? Protože předpokládá se, že ta těžba a určité jako osídlení by byly propojeny. A ta otázka, jaký bude právní režim, je velice relevantní. Ta současný mezinárodní právní rámec samozřejmě s tím nepočítá.
protože současný mezinárodní právní rámec byl vytvořen v 60. 70. letech. Tehdy se nepočítalo s permanentním pobytem lidských bytostí, počítalo se s pobytem, který je velice krátkodobý. A proto vlastně ty mezinárodní úmluvy říkají, že objekty a posádky, které jsou vyslány do kozmu, zůstaly vždycky pod jurisdikcí toho státu. To znamená, třeba astronaut, který je vyslán Francií, je pořád pod jurisdikcí Francie. Což fungovalo v případě těch časově velice krátkých pobytů, ale nefunguje nám to už v případě případných kolizí mezi různými jurisdikcemi. V roce 2019 ten odborný svět kozmického práva zažil první takový otřes, nebo první takový jakoby téma spáchání trestního činu z kozmu. A to, kdy na Mezinárodní kozmické stanici jeden z astronautů prostřednictvím mobilu protiprávně vstoupil do bankovního účtu své manželky, bývalé manželky, nevím přesně. To znamená, z kozmu se stal trestný čin podle amerického práva, ale štěstím bylo, nebo prostě situace byla taková, že obidva ty subjekty, obidva ty osoby byly pod americkou jurisdikcí, to znamená, nevyvstal problém konfliktu těch jurisdikcí. Problém by byl, kdyby ta manželka byla třeba francouzská, že jo, nebo Thajka. A to vlastně ale otevírá ten obrovský problém, jak to současné mezinárodní právo není připraveno na ty konflikty jurisdikcí, protože na to Moon Village nebo na těch maskových obydlích na Marsu, tam bude docházet už konfliktu jednotlivých jurisdikcí a s tou tradiční koncepcí, že každý je pod jurisdikcí svého státu, se zřejmě bez nějakých více elaborovaných pravidel nevystačíme. Budeme potřebovat ty pravidla vytvořit. Problémem je, že my můžeme samozřejmě na Zemi vytvořit ta pravidla, můžeme vytvořit pomocí nějakých bilaterálních úmluv nebo multilaterálních úmluv. Problém je pak vymáhání a realita těch pravidel. Samozřejmě musíme si uvědomit, že přenos informací ze Země na Mars nebude jednoduchý, nebude v průběhu několika minut, ale současně si musíme uvědomit, že za současného stavu poznání, a to lze předpokládat i pro následující dekádu, pořád ty vesmírné obydlí budou hodně závislé na Zemi. Co se týče potravin, ku příkladu. Jo? My v současnosti nemáme, nebo nepředpokládá se, že na těch planetách budou moci jakoby vypěstovat nebo vyprodukovat vlastní potraviny. To znamená, určitě nějaká závislost tam ještě pořád bude od státu, vlastně od toho pozemského zřízení. No a s tou závislostí pak bude, bude následovat i závislost na tom pozemském právním řádu. Globální satelitní internet, to je samozřejmě veliké téma. Je to nejenom otázka úžasné technické nebo technologické inovace, ale zároveň je to i geopolitická otázka. Jak by měly státy řešit rostoucí závislost na soukromých komunikačních sítích? To je opět ta otázka té kozmické autonomie. Ta otázka je v rámci Evropské unie velice intenzivně řešená. Je velice dobré a velice vlastně přiléhavé, že tento rozhovor probíhá z Prahy, protože málo lidí dneska, málo právníků ví, že Praha je sídlem Evropské agentury pro kozmický program a právě Evropská agentura pro kozmický program jako vlastně agentura unijní má za úkol vytvářet a provozovat ten unijní systém satelitu, který má být vlastně konkurencí k těm soukromým, to znamená, má být to evropský, který má poskytovat jak služby pro státy, protože celá řada oblastí výkonu veřejné správy dneska prochází do digitalizovaného režimu, to znamená, my potřebujeme zajistit konektivitu, to zajišťování konektivity z terestriálních zařízení se jeví jako buď málo bezpečné, ale třeba i co se týče rizika teroristických útoků, války a tak dále, ne už vlastně stabilní. To znamená, máme tady obrovskou tendenci přesouvat zajišťování konektivity do kozmu, do vesmíru. Evropská agentura pro kozmický program má několik programů a takovým nejaktuálnějším programem je ten projekt IRIS-2, který vlastně chce být kompetitorem těch amerických programů, soukromých programů. A ten program je teda řízen z Prahy
Cílem toho programu je nejenom být kompetitorem a nejenom zajistit, aby Evropská unie byla teda autonomním hráčem. Cílem toho programu je taky částečně bojovat s tím, co nazýváme digitální propast, neboli digital divide, protože v současnosti my jsme za stavu, kdy sice zavádíme digitalizaci, ale pořád máme na Evropské unii ještě velkou část regionů, které nemají stabilní konektivitu, nejsou stabilně pokryty signálem, to znamená vyžadovat od nich, nebo předpokládat tam jakoby funkční digitalizace není reálné. Takže my nejsme jenom ve stavu vlastně toho, že vytváříme alternativu k soukromým nebo k americkým nebo k ruským sítím, ale jsme i ve stavu, že musíme vlastně posilovat tu konektivitu v rámci Evropské unie jako celku. Pane profesore, moc děkuji, že jste si našel čas přijít k nám do studia. Děkuji za rozhovor. Já vám děkuji za milé pozvání a věřím, že se ještě uvidíme.